Ovládni počítačové sítě, nauč se programovat, poraď si s grafikou a editací videa. Přijď na dny otevřených dveří. Soukromá střední škola výpočetní techniky je právě v těchto dnech pořádá. Více se dozvíš na ssvt.cz. PS4 for the players. Ahoj, to za mnou je místem ještě v Anaheim, části Los Angeles, kam jsme se vypravili, protože nás Sony pozvalo na PlayStation Experience 2016. Na této akci jsme se dozvěděli řadu novinek a informací o nadcházejících hrách. Tak jdeme na to! We want to welcome all of you to the third annual PlayStation Experience. Byl to pěkně napitý víkend. Cesta z Čech do USA byla tou nejmenší překážkou než samotný fakt, že za necelých 19 hodin jsme do sebe museli nasát hromady informací o připravovaných hrách. Sony to s fanoušky umí skvěle. PlayStation Experience připravuje právě pro ně. Samozřejmě to neznamená, že by zapomněli pozvat různé novináře z celého světa, aby si vyzkoušeli jejich PlayStation novinky naživo. A mezi těmi šťastnými jsme byli i my. Dostali jsme přístup do dvou obrovských hal plné konzolové zábavy. Modrá svítila všude. Za víkend se dalo na PlayStation Experience lehce vyzkoušet vše. Například řadu PlayStation VR titulů. Závodili jsme v Gran Turismo Sport, nechali se vyděsit Resident Evil 7, fanoušci PlayStationu pak zase proti sobě zápasili v turnajích ve Street Fighterovi. Tohle není žádná E3 nebo Gamescom. Na PlayStation Experience nenajdete žádné dlouhé řady. Žádná čekání. Přístup na akci je limitovaný a Sony tak zřejmě moc dobře ví, že jejich fanoušci, potažmo i novináři, jsou velmi netrpěliví tvorové. Taky je za to náležitě oceňují. Thank you. Vývojáři a manažeři jsou na této akci regulérními celebritami. Ještě než se podíváme na jednotlivé rozhovory s vývojáři a rozebereme její hry, zhrneme si ta největší oznámení pro PlayStation 4. Ta bychom totiž neměli rozhodně přehlížet. Thank you for coming. Please enjoy. První díl se moc neproslavil, za to druhý to má napravit. Alespoň to tvrdí Japan Studio, které se rozhodlo rozšířit plošinovku Kinect o nové prvky. Za zmínku stojí rozlišení hry ve 4K, podpora kooperativního režimu a pokračování nabitého příběhu. Už první díl byl takovým malým animákem. Scénář je sice tvořen přímo pro děti, ale se vtipy a narážkami myslí samozřejmě tvůrci i na dospělé. No co, někdo ty akční adventury pro děti taky dělat musí. Death Stranding má být unikátní akční hrou. Kojima o samotné náplni zatím moc nemluví. Podle něj bude mít jeho nový titul vše. Od akčních přestřelek přes pěstní souboje až po stealth. Reklamu ale už nyní dělají samotní herci, kteří se ve hře objeví. Norman Reedus bude hrát správňáka a záporáka si střihne Mads Mikkelsen. Svou zvláštní roli pak získal samotný Guillermo del Toro. S Kojimou pracoval na Konami zrušeném projektu Silent Hills. Hideo Kojima se na speciálním panelu v rámci PlayStation Experience rozpovídal se svými kolegy o tom, jak bylo těžké najít pro svou novou hru engine. Leave his technology with his former employer. Yes. We went on a quest to find a engine for the game, and I asked Kojima-san, and he brought a number of people with him. I asked them for 2 weeks, because we weren't just looking for the best technology. We also had to find a team that Kojima Productions could collaborate well with. People in Guerrilla aim even higher. You know, making games in a way is like going to space. And you know, several years ago we all went to the moon and we started telling them we're aiming for the moon and Mars, and you know, Guerrilla came and was like, well, let's go to Jupiter together. So that was a great feeling that they are aiming really high, and that felt really good. Nakonec si vybral spolupráci s Guerrilla Games, kteří vyvíjí next gen engine Decima. Ten samý engine pak pohání Horizon Zero Dawn. Nový Uncharted překvapil na PlayStation Experience všechny. O to víc, když jsme se ve čtvrtém dílu série v podstatě rozloučili s Drakem. No nebojte, Naughty Dog se nesnaží rýžovat z paroužku a neotevírají další Drakeovu pandořinu skříňku. Tentokrát budeme hrát za Chloe Fraser, známou a nutno říct, že i oblíbenou postavu z předchozích dílů. I think everyone cheered at the right moment and it was good. I was awesome. Trailer byl skutečně na akci parádní, hlavně z toho důvodu, že nikdo se v sále neodvážil odhadnout, zda to vůbec může být Uncharted. Místo klasického DLC, ale Naughty Dog míří výš a představuje plnohodnotný spin-off. It was worth it, 'cause it was great to feel the reaction in the room live. It was amazing.
Chloe se vydává na východ za svým vlastním dobrodružstvím. Můžeme zatím jen spekulovat, co tam bude dělat. Zřejmě hledat nějaký ten poklad. Malá ukázka nám rovněž odhalila, že po boku Chloe bude stát Nadine Ross, což je poněkud zvláštní, pokud znáte děj Uncharted 4. Necháme se překvapit, co vy na to. Naughty Dog na PlayStation Experience prostě zazářil. Nejdříve nový Uncharted a za chvíli další hra. Ještě jednou se vypravíme do postapokalyptického světa The Last of Us. O samotném nadšení z oznámení pokračování se hezky rozvyprávěl Troy Baker, který dubuje Joela. Today's been incredibly emotional for all of us, and I know that this is a day of celebration for everybody at Naughty Dog, because this has been just tireless work for everybody, and all of us have been trying to keep it under wraps, but it's exactly what Ashley said. It, you know, we kept asking, when are we going to do this? When are we going to come back? What's the story? And I remember the first time that Neil actually sat down and kind of said, okay, here's what I'm thinking. No, I can't walk. Joel walking down that hall and finding Ellie, it was overwhelming. And I'm not using a platitude, it literally was overwhelming to be in those shoes again. Ještě si počkáme. Druhá část příběhu se začala vyrábět oficiálně teprve od října tohoto roku. What are you doing, kiddo? Vydání tak odhadujeme na rok 2018. Věřili byste tomu, že to, co teď vidíte, hra Nio se vyvíjí už od roku 2004? Tohle rozsáhlé akční RPG se odehrává v Japonsku kolem roku 1600, kdy si vyzkoušíte být samurajem se jménem William. Nejzajímavější je asi vizuál hlavního hrdiny, který se podobá Geraltovi. Že jo? Vidíte tu podobu, nejsem to jen já. Nio nabízí opravdu velké množství questů, na kterých najdete klasický loot, sbíráte zkušenostní body a následně vylepšujete své samurajské dovednosti. Na hře pracuje studio Team Ninja, kteří stojí za hrami jako Ninja Gaiden nebo Dead or Alive. Autoři sami ale přiznávají, že jsou ovlivněni hrami jako Dark Souls nebo Bloodborne, čistě protože mají rádi těžkou výzvu. A přesně to samé vám Nio nabídne, tedy pokud budete chtít. V rámci chytrého soubojového systému si jaksi vždy můžete najít lehčí cestu, jak dokončit úkoly za cenu méně nazbíraných zkušeností. Ještě než vykřiknete blahem, že se vrací Wipeout, jedná se pouze o remaster. Za to ale bude pečlivý. Omega Collection nabídne všechny levely z nově vydaných Wipeout her. Wipeout HD, Wipeout HD Fury a Wipeout 2048. Zajímavostí je, že kromě propracovaných detailních map se dočká Wipeout Omega Collection nativního rozlišení ve 4K na PlayStation 4 Pro. Na klasické PS4 půjde ve Full HD. Přidejte k tomu kompletní podporu HDR, stabilních 60 snímků za vteřinu a máte na stole výbornou závodní hru. Nikdy je asi lepší neriskovat, však žádný z vydaných Wipeoutů nebyl krokem vedle. Remaster je tedy logickým vyústěním. Naše poslední zastávka v rámci her, ke kterým jsme nedělali rozhovor s vývojáři, byla Horizon Zero Dawn. O této hře jsme mluvili shodou okolností v Indiánovi z Paris Games Week. Důležité je vědět, že vyjde už v březnu. Ocitneme se v roli mladé Eloy, která je lovcem robotických dinosaurů. V otevřeném světě budete mít volnost, jak v rámci craftingu, tak po stránce soubojů. Nejen, že se bojům půjde vyhýbat. Eloy bude muset diplomaticky řešit různé situace i pomocí dialogových voleb, jaké znáte například ze série Mass Effect. Tvůrci značky Killzone na hře pracují od roku 2011 a podle samotného producenta měli velké štěstí, že získali na celou hru od Sony peníze. V době, kdy hru představovali investorům z PlayStationu, totiž zrovna měli náladu na šíleně znějící projekty a open world RPG s robotickými dinosaury v otevřeném světě se jim zdálo dost šílené. Tak to, abychom investorům poděkovali. Podle všeho půjde totiž o jeden z nejzásadnějších titulů příštího roku. Nezapomeňte nám napsat do komentářů, co si myslíte o PlayStation Experience vy a na jaké tituly se nejvíce těšíte. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!